Adolf Vlášek a řada dalších vyznavačů historických letounů, tak své letadla hangáruje v Plzni ve známé Trojce, tak se jmenuje hangár, který zatím funguje na plzeňském letišti v Líních. A docela bych doporučoval, pokud budete mít zájem, a tento hangár bude mít, jak se říká, otevřený dveře. Jděte se tam podívat, protože tam uvidíte opravdu letecké zkušenosti. Tak, to nám zamáváme, my zamáváme taky, přejeme šťastný dolet a šťastné přistání do Líní. Nevím, jak to teď vůbec...